Segra. Já jsem brácha junior. A koukejte, co jsme juniora naučili. Vyletěla holubička ze skály, narazila 116 do skály. Narazila 116 do skály. Nebyla to holubička ani pták, ani pták. Byl to česko-americký bombardák. Byl to česko-americký bombardák. Trosečníci, můžete svému týmu složit nějakou hymnu? Musí být vtipná a originální. Můžete při ní hrát na jakékoliv nástroje, které máte po ruce. A hrajte si ji vždycky, když vám bude smutno ve vašem trosečnickém životě.